můžeš zhodnotit dnešní duel? Tak myslím si, že z naší strany to nebylo špatné utkání. První půlka byla hodně vyrovnaná, druhou bohužel nám trochu docházely síly a ukázala se kvalita soupeře. Když se na to páme z jiného úhlu pohledu, tak soupeř přece jenom prokázal asi svoji kvalitu v dnešním zápase. Určitě bylo to vidět, věděli o sobě, ale říkám, já jsem spokojený, co jsme předvedli, 4-0 není špatný výsledek. Když se na to pojáme ještě jinak, tak v neděli jste odehráli vítězný zápas, teď jste prohráli a v neděli vás čeká hned ten další zápas, bude to na fyzičku asi hodně náročný, myslíš, že to ovlivní tenhle ten duel tu neděli? Tak po fyzické stránce si myslím, že možná nás to může ovlivnit, ale po psychické si myslím, že nám tenhle zápas může jedině pomoct.